No, na první pohled je vidět, že tadyhle z tomu do sekačky chybí ještě hodně, ale tohle jsem sehnal jako náhradní šasí na tuhle mašinu, pojďte se podívat. Tady mám sekačku, která by teoreticky měla fungovat. Je potřeba na ní udělat výměnu toho šasí, protože to není vidět. Jsou prostě urezlý ty díry na připevnění motoru, ale co jsem tak nějak jako narychlo koukal, tak ten motor taky potřebuje docela velkou péči. Tak uvidíme, jestli z tohohle šrotu uděláme sekačku, která bude vhodná na prodej. Dvě jsem rozebral úplně do šroubku, rozdělil jsem je na železo a plasty, protože ty už zachránit nešly, ale tohle je jediná ze 4 kusů sekaček, který by se mohly dát ještě zprovoznit. Nemá moc naběháno, jenom s ní bylo prostě zacházeno úplně na nic, neměla žádný servis, tak se mnou pojďte podívat v tomto díle, jestli vůbec budu schopen jí dát zase život, aby mohla fungovat. Tak jdeme na to. Tak menší update, jsem to trošku rozebral, co vidíte na časozběru. Vylil jsem olej, odstrojil jsem to celý, je tam docela dost závad, konkrétně tak filtr je jasný, karburátor budu muset vyčistit, problém je, tady je popraskaná celý ten držák té nádrže, naštěstí asi neteče nádrž, což by byl největší problém. No a tady je to prostě vymletý, není to ani tak prorezlý, jako prostě když se o to někdo nestará, nekontroluje šrouby a ty jsou povolený, tak se to prostě celý vymlátí. Takže já tuhle část tady ucpu teďkom tyhle otvory, ofoukám to kompresorem, víc to rozebírat nebudu, ten motor normálně běžel do poslední chvíle, takže by neměl být problém. A potom odstrojím ten zbytek a vyměníme to šasí, no, tak jdeme dál. No, další část, co vám musím ukázat, sundal jsem ten plastový dekl ze spoda toho řemenu a tohle je masakr.
Tahle sekačka neměla v životě žádnou údržbu za celý svůj funkční život. A tady ještě koukám, že je, jelikož to má takový jakoby variátor se 4rychlostní převodovkou, teoreticky, jenom je to prostě přesouvání těch řemenic, tak to taky někam patří. Já vyčistím tu trávu tady z toho a musím si udělat nějakou fotečku, abych věděl, jak na to potom dohromady. No, takže masakr jménem nejhůř udržovaná sekačka v historii pokračuje. V dalším pokroku už jsem sem přinesl to náhradní šasí. Tady jsem to pěkně očistil, je vidět, že je v mnohem lepším stavu. Není prorezlý, nejsou ty díry nějak vymlácený, takže jsem to jenom očistil. Tady musím ještě potom zrepasovat zadní nápravu, to znamená všechno to rozebrat, vyčistit, nejlépe ještě dát nový volej do převodovky. Motor už je připravený na skládání, tady pak musím vymyslet ještě co s tou nádrží. Přední nápravu tam nechám, teď jenom musím celý to šasy vyčistit, aby to nějak vypadalo, a na časozběru jste viděli, jak jsem to kompletně rozebral, takže já jdu pokračovat. Tak přátelé, já jsem tam nalil olej, nalil jsem tam benzín, ta nádrž se hrozně vykla, ale dal jsem novou svíčku, tady jsem odjistil tu brzdu a já potřebuju zkusit, jestli to jde nastartovat, abych jako se tady s tím nepatla. Už takhle jsem na tom strávil asi 3 hodiny práce a chci prostě zkusit, jestli to jde nastartovat. Počkej. Zkusíme, jestli to nasaje. Je to úplně suchý. Nic nedělá ta pumpička. Se mi zdá, že nic nedělá, no, ta pumpička. Já zkusím ještě povolit ze spoda ten karboš. Si tam vůbec jako přitek benzín. Se aspoň kouknu, jestli tam teče. Tak. Jo, teče. Začalo to dělat nějaký kraválos. Aha, troubečky se mi povolily, ty nebyly dotažený úplně, ale já myslím, že dobrý. Tady podle mě na první start dobrý, ale to kolísání otáček, tam vzadu od toho ventilátoru, toho magneta, toho setrvačníku, má být taková lopatka, která vlastně, já vám to ukážu zblízka. To kolísání otáček dělalo tady to. Že to tam takhle prostě lítalo, jo. Jo, tady ta klapka, tady takhle jako lítala, proto kolísaly ty otáčky. A tadyhle to má být tady vzadu, to teď není vidět, ale má tam být. Pumpička teda nefunguje, ale nastartovat se to povedlo.
Takže já musím někde najít rozkres toho motoru. Ještě se kouknu, co to je vlastně za typ. A najít náhradní díly, nebo prostě ten rozkres. 625E je to. Jo, takže by to měl být 6koňový motor. A začnu řešit tu nádrž, tady tak nějak jako zkusím ještě přidělat. Jo. Teta je taky úplně celá roztrhaná na všechny směry. Ale každopádně motor běží. Tady vzadu, když bude ta lopatka, která bude držet pěkně volnoběh, tak si myslím, že je důvod to dodělat, tu sekačku. Kdyby ten motor nešel nastartovat nebo byl nějaký to, jde pěkně, jenom to kolísání otáček prostě. Jo, takže já jsem spoko. No a asi vám to nacpu všechno do jednoho dílu, takže já teď budu zjišťovat díly a všechno ostatní a pak se zase ozvu. Tak pro vás střih, pro mě další den. Já jsem vyzkoušel ten motor, to jste viděli, jak to běží. Koukal jsem i na náhradní díly. Bohužel nádrž stojí 14 stovek, tak to kupovat nebudu, to musím přichytit nějak jinak, vyřešit to, spravit to. Ale co tam musím dát, tak jak jsem říkal, to kolísání otáček, tak samozřejmě, že tam má být vzadu taková ta lopatka, co tím větrem od toho setrvačníku prostě drží ten volnoběh. No já jsem si tady vytisknul, co potřebuju. Tady to cupovátko dopředu stojí 150 korun, filtr vzduchový 220 korun, potom vlastně tady je ta lopatka na ten vítr, to stojí 316 korun, to by ještě šlo, ale pružina, která vlastně vrací tu lopatku zpátky, stojí 183 a šroub, kterým se přišroubuje, stojí 139. Takže 1010 korun mi to vychází, že bude nutná investice do toho, aby ten motor běžel hladce a nekolísaly mu otáčky. Nedělal bych to, ale viděli jste, že po startu toho motoru, který jsem tady různě převracel na všechny možné strany, vůbec nekouří z vejfuku. To znamená, že ten motor je v dobrém stavu. Dle mýho názoru vždycky to tak bylo, že když byl nějaký horší motor, tak prostě kouřil, protože se přes písní kroužky dostával volej do spalovacího prostoru. Tady je to úplně v pohodě, takže těch 1000 korun obětuju do toho motoru, ale to až to objednám, až to přijde. Teď já vlastně musím tady ty díly dát zpátky na sekačku. Sekačka se normálně zprovozní, komplet aby byla a ten motor můžu potom udělat až na té hotové sekačce. Já ještě seženu jeden šroub na to upevnění toho motoru, protože po té chvíli, co to běželo, tak se to povolilo a všechny ty šrouby namažu zajišťováním závitů, aby se nepovolovaly. Takže já to jdu složit, to už vám časozběr dávat nebudu, protože to je vlastně opačný způsob rozebírání a ukážeme si hotovou složenou sekačku a zkusíme. No a máme tady závěr videa. Sekačka je přehozená na nezrezlým šasí, je to připevněný všechno. Ještě tam nemám nůž. Když vidím, jak to pěkně funguje, tak tady asi ještě dodám dozadu tu lopatku na ten volnoběh. No a teď při zkoušení mi ještě prasklo lanko na pojezd, takže to taky ještě vyměním. Ale jinak funkčnost je úplně v pohodě. Mašina funguje, motor drží, takže operace se povedla. A já děkuju za pozornost, děkuju za sledování a zase někdy příště u generální opravy sekačky nebo něčeho jiného se budu těšit. Čau.